Toto video vypráví povídku jménem Poezie z čepelí, kterou si můžete i celou přečíst v češtině, kdybyste chtěli. Vystupuje v ní mistr Doran a myslím, že všichni tušíme, odkud známe jeho jméno. Tohle ale nebude jen jeho příběh, ale i jeho a nejmocnějšího umění na runteře, vůdžu. Povídka je zasazena do období ještě před válkou s Noxem, což bude v příběhu zajímavě předpovězeno. A také se můžete těšit na obrovskou událost v historii runtery, zvanou Válka titánů. Ještě než příběh začne, tak bych rád upozornil, že tento kanál na tom není moc dobře, takže nahoď odběr a like, ať to nemusíme zabalit. Jak jsem už říkal, spolu s Doranem také uvidíme Jiho, který má v této povídce pouhých 15 let a snaží se pochopit umění vůdžu, s čímž mu mistr Doran údajně může pomoci. Jí se mračil na mistra Dorana, zatímco se starší naškrábal do cesty před sebou, jako bahnokrab během období páření. Byla to docela nezdvořilá myšlenka, ale vzhledem k řemeslníkově věku to byla svým způsobem poklona. Krátce se šedovlasému výrobci zbraní uklonil a na pozdrav semkl ruce. Rudolící Doran mu odpověděl, aniž by zpomalil, a zamával rukou ve stejném rytmu, jakým lapal po dechu. Už jsem tady. Omlouvám se za to menší zpoždění. Tyhle staré kosti dnes zaspaly. Jí se krátce podíval na polední slunce. Pěkné menší zpoždění, když to znamenalo celé dopoledne. Z času se rodí všechny věci, zarecitoval Jí se zamračeným výrazem. Ranní rosa přináší rozbřesk. Večerní mlha padá, tak se rodí slunce, měsíc i hvězdy. Doran se zastavil směchem na vodu na půl cesty k ústům. Cože? Úvodní verš ze sborníku pokynů. Vy jste o něm někdy neslyšel, mistře? Tomu Jí nemohl uvěřit. Byl to známý verš, nejčastěji sloužící k pokárání opozdělců. Ta báseň je jedna z Buxyho klasik. Staršina si probnul vousy a zatvářel se zmateně. Číže? Jí zúžil oči. Mistr Buxy byl nejslavnější básník ajonské historie. Ještě než se Jí naučil jména celé své širší rodiny, jeho otec ho naučil recitovat Buxyho Záři soumraku mezi horami. Ale to nic, odkašlal si Jí. Můj mistr mě informoval o významu dnešního cvičení. Mám poslouchat vaše pokyny. Doran se zachychotal. On to nazval cvičení? Není divu, že jsi přišel tak brzy. Určitě žertuje. Jí už se s Doranem kdysi setkal v dílně svých rodičů. Fair a Emma ho chovali ve velké úctě, přestože byl ve vesnici cizincem, kováři a mistři z vůdžu ho přijali. Až tak legendární byla jeho dovednost s kladivem a kovadlinou. Leč podobnost mezi jeho rodiči a Doranem končily u jejich povolání. Starší výrobce zbraní byl neupravený, roztržitý a vědělo se o něm, že je výstřední. A přestože jeho rodiče znali a uznávali velké básníky, Doran očividně ne. Jí poprvé zapochyboval, co ho tento podivný výrobce zbraní může naučit o posvátném umění vůdžu. Donutil své rty k mírnému, strojovému úsměvu. Kdy začneme, mistře? Inu, podle tohoto starého muže máme všechen čas světa. Ale podle tebe? Doran zbalil svůj měch a otočil se, aby si prohlédl cestu, kterou právě urazil. Byla to úzká a klikatá pastýřská stezka, jež vedla do vesnice vůdžu. Když se obrátil, všiml si Jí nákladu, který Doran nesl na zádech. Koš spletený z bambusu, přikrytý tlustou takyní ústní. Očividně byl určený na dlouhé výpravy. V šermířství se cvičíš teprve kolik? Pouhých 6 měsíců a čelíš prvnímu malému nezdaru. Proč jsi tak netrpělivý? Otázal se Doran. Jí se napěl. Byl to mnohem víc než malý nezdar. Byl to problém, kvůli kterému hrozilo, že už se nebude moct cvičit ve stylu vůdžu. Pevně se vřel a pustil pochu svého meče a pokusil se soustředit. Tento trik, který ho naučili ostatní učni, se v tomto okamžiku ukázal být docela neúčinným. Mistře, řekl jemně, šermířství vůdžu studuji už 4 roční období. Ach, máš pravdu, už je ti 15 let. Doran štípl Jího do bicepsu s přehnaně překvapeným výrazem. Není divu, že jsi tak silný,
Určitě ty údery mečem cvičíš za každého úsvitu, že? Jí se nikdy nevyhnul žádnému úkolu, který mu jeho mistr zadal. Ať už šlo o cvičení úderu mečem, meditaci či recitaci poezie. Vlastně dřel víc než ostatní učedníci a zároveň víc než většina starších učňů. Dokázal provést každý postoj a chvat stylu vůdžu s neuvěřitelnou přesností, dostat se do stavu meditace dokonalou rychlostí a formou a odrecitovat většinu básní, písní a svatých písem z textů vůdžu. A přesto navzdory jeho úspěchům se jeho pokrok trapně ustálil. Ji nedokázal zabránit tomu, aby mu přes tvář přeletěl hořký úsměv. Asi 4000krát každý den. Doran hvízdl. 4000 úderů mečem denně? Cvičíš se na kováře? Mladý šermíř skřížil ruce. Opakování bylo esencí základní doktríny vůdžu. Kmen je silnější než větev. Co pak Doran nevěděl ani tohle? Než jí stihl odpovědět, Doran si ze zad sundal koš a hodil mu ho do náručí. Tak tady máš, odpovídající zátěž pro silného mladého muže. Masíroval si rameno a vyrazil směrem od jího. Momentálně zaražený Ji se rozběhl, aby ho dohonil. Mistře, kam jdete? Tahle cesta vede na jih. Jen se neboj, řekl Doran. Sever od jihu jistě poznám. Ale co to cvičení? Opravdu chceš cvičit tak moc? Doran se šoural kupředu a dal si obě ruce za záda. Tak tedy začneme. Ji se zastavil. Jižně od vesnice Vůdžu nebylo nic než neobydlené lesy. Pakliže Doran neměl v plánu lovit divoké kance, nebylo tam moc, v čem by se mohl cvičit. Ale slíbil svému mistrovi, že bude staříka poslouchat, a tak si hodil bambusový koš na ramena a vyrazil za ním. Ji touhle cestou ještě nikdy nešel, dokonce ani nikdy neslyšel o její existenci. Cesta byla označená kamennými schody, které byly hluboko v půdě. Většinou rozbité časem a zanedbáním. Mezi nimi rostla divoká tráva, která místy dosahovala až k jeho holením. Zpočátku měl podezření, že tato stezka povede k nějakému opuštěnému oltáři či osadě. Na horském ostrově Bárl, prý v lesích mimo vesnice a města, byly nenarušené starobylé rozvaliny. Nějaký čas šli směrem na jih a cvičení, kterému výrobce zbraní slíbil, se stále nekonalo. Podrážděný Ji si na ramenou přesunul bambusový koš. Mistře, co přesně to nesu? Je to těžké. Meče, odpověděl Doran, aniž by se na ně otočil. Samé meče. Ji pozvedl obočí. Doran vyráběl meče výhradně pro šermíře Vůdžu a každé roční období jich udělal jen pár. Všechny tyhle čepele jste vykoval vy, mistře Dorane? 3 z nich ano. A ten zbytek... Doran se odmlčel, jako by se snažil najít ta správná slova. Ty mi svěřili kolegové. Myslíte ostatní výrobce zbraní? Proč by vám dávali své meče? Ji se duchem nepřítomně podíval přes rameno, aby si koš prohlédl. A hned zakopl o podivně tvarovaný kámen. Zavrávoral a snažil se získat rovnováhu. Hej, dávej pozor! Doran rychle upravil koš na jeho ramenou, aby dobře seděl. Jeden z nich je pro tebe, abys věděl. Jestli ho ohneš, určitě pak budeš svalovat vinu na mě. Pro mě? Je ta čepel naostřená? Samozřejmě, neostré meče nevyrábím. Jen ti, kteří skutečně pochopili filozofii Vůdžu souboje bez krve, měli výsadu nosit naostřené meče, jakožto důkaz šermířovy sebekontroly. A meč ručně vyrobený mistrem Doranem. Řada starších učňů musela vytrvat přes 10 let výcviku, než se jim dostalo takové pocty. Ale Ji dosud cvičil jen 4 roční období. Mladý šermíř byl polichocen. Jeho nadšení se však rychle vytratilo a on polédl k zemi. Zdálo se, že Doran si změny jeho nálady všiml. Oba ušli v tichosti pár kroků, načež výrobce zbraní něžně řekl. Slyšel jsem od tvého mistra, že máš potíže spojit se se světem duchů. Ji neodpověděl hned. Až tak se styděl. Když konečně promluvil, řekl, spojit se není problém. Kdybych to nedokázal, nepřijali by mě do školy Vůdžu. Poškrábal se vzadu na hlavě. Ale zdá se, že z něj nedokážu čerpat moc. Občas ji načerpám trochu, ale neumím s ní nabít zbraň.
Možná prostě ještě nenastal tvůj čas vyvolávat energii ze světa duchů. Doran se usmál a promnul si vousy. Kdy se to stane, možná zkrátka záleží na rozmarech osudu. Jí chtěl Doranovi říct, že se mýlí. Schopnost čerpat moc ze světa duchů nebylo něco, o čem by bylo možné vyjednávat s osudem. A právě to mu dělalo starosti. Možná se mu to nedařilo, protože postrádal vrozené nadání. Možná, že mu bylo souzeno, aby nikdy neuspěl. Ale přesto zkousl jazyk. Nechtěl vypadat opovážlivě a pořád se držel naděje, že mu dnešní cvičení pomůže. I když ta šance byla malá. Možná máte pravdu, odpověděl konečně Jí. Po bahnité cestě se šlo stále hůř, protože po rozbitých kamenech se plazily kořeny a trnité výhonky. Zatímco předtím Jí tu a tam spatřil otisky stop ostatních poutníků, nyní tu nebyla ani památka po tom, že by tudy prošla živá duše. Jediný zvuk byl letní vítr hvízdající mezi hustými stromy. Mistře Dorane, už jste tudy někdy šel? Touto cestou chodím jednou za 4 roční období. Tvůj mistr mě dokonce 2krát či 3krát doprovázel. Jí byl překvapen. Mistr Hurong? Nikdy jsem neslyšel, že by o tom mluvil. Určitě ti o tom nakonec řekne, odmávl ho Doran a zrychlil tempo. Šel tak rychle, až by jeden zapomněl, že je staršinovi téměř 60 let. Zase takový bahnokrab to nakonec není. Na tuto cestu si sebou bral další šermíře. Potřebuje osobní stráž? Je tohleto cvičení? Šance procvičit si údery z milosti? Jí tento příslib vítal. Setkal jste se někdy na této cestě s nějakými nástrahami, mistře? Nikdy, zavrtěl Doran hlavou a usmál se. Ale ty ten svůj meč sevři pevně, synu. Moje chůze po této cestě nemá nic společného s tou tvou. I kdybych po této cestě šel 1000krát a nenarazil na žádné nebezpečí, neznamená to, že na něj nenarazíš ty. Jako na zavolanou se ozvalo zavřeštění podobné ptačímu. Jí se zastavil, zavřel jílec svého zasunutého meče a pozvedl ho k hrudi. V tom zvuku poznal volání raptora, nebezpečného zástupce divokého ptactva, které se obvykle nacházelo hluboko v lesích. Šermíř stiskl zuby a zahladil se mezi stromy. Doran zvedl oči v sloup a pokynul mu vpřed. Vidíš tamhle ty hory? Přímo před nimi se na obzoru táhlo nepřerušené pohoří plné vrcholů. Nebyly nijak zvlášť vysoké, ale rozkládaly se, kam až oko dohlédlo. Lesy byly po raptořím volání tiché a tak jí meč sklonil. Budeme lézt po horách? Zeptal se a pokusil se skrýt svoje roztrpčení. Jsi z Báhru, odpověděl Doran a poklepal jí na hruď hřbetem ruky. Přece by ses nebál pár kopečků. Jí vzhlédl. Na bezmračném blankitném plátně viselo zlatavé oslňující slunce. Musela připustit, že to vlastně byl hezký den na horskou túru. Narovnal ramena a vyrazil vpřed. Když obešli háj a překročili potok, konečně se přiblížili k horám. Nyní už byli daleko mimo území Vůdžu i za hranicí, kterou podle staršinů nebylo moudré překračovat. Doran ale ani náznakem nespomalil. Jakmile se dostali k první stráni, vystoupali po kamenných schůdcích. V minulosti se po nich možná chodilo hodně, ale nyní byly rozbité, zarostlé plevelem a pokryté kluským bahnem. Schody náhle skončily u příkrého útesu, který byl vysoký zhruba jako 3 muži. A než se jí stihl zeptat, Doran už sáhl do chytu na skále a začal šplhat. S vynaložením jen malého úsilí vyšplhal nahoru a otočil se na jiho s výrazem, který říkal: na co čekáš? Vyšplhat na skalní stěnu byl snadný úkol takřka pro jakéhokoliv mladého člověka z Vůdžu, ale jí se o takový výstup ještě nikdy nepokusil s těžkým nákladem. Tento úkol byl ještě náročnější, než vypadal. Když útes konečně zdolal, hodnou chvíli mu to trvalo, než opět nabral dech. Konečně se narovnal a jal se oprašovat si šaty, jen aby se zarazil, když mu oči padly na kamennou desku před sebou, na níž bylo vytesané jediné slovo. Počasím zašlé ajonské znaky sotva dokázal přečíst. Mlhopád. Ještě máme čas. Doran se posadil vedle kamenné desky a napil se z měchu na vodu. Odpočíňme si. Z jakéhosi tajného záhybu či skryté kapsy vytáhl rýžový koláček
a pustil se do něj. Po pár soustech Doran vzhlédl, jako by si najednou na něco vzpomněl. Nabídl zbytek rýžového koláčku Jimu, který stále zkoumal kamennou desku. Když Ji na koláčku spatřil okousané okraje, zavrtěl hlavou. Mistře, když jste říkal, že máme čas, myslel jste čas na moje cvičení, že? Doran se plácl do kolene, zatímco s plnými ústy žvíkal koláček. Vousy dobře potřené mýdlovou pěnou jsou z půlky oholené, hochu. Pokud opravdu tolik chtíš začít svoje cvičení, navrhuji ti si tady nejdřív odpočinout. Když Ji spatřil, jak Doran začal ohlodávat druhý rýžový koláček, potlačil popuzený povzdech. Snažil se zamaskovat svou netrpělivost a prohlížel si okolí. Kromě kamenné desky si Ji všiml několika starobylých rozvalin, ukrytých pod hustými trsy popínavek a křovin. Ačkoliv zde zbývaly pouze rozbité sloupy a stěny, poznal, že tato velkolepá a smělá architektura byla značně odlišná od pagod ve Vůdžu. Doran ukázal na trosky. Na této hoře bývala svatyně pro uctívání boha, který upadl v nemilost dávno předtím, než se některý z nás narodil. Nikdo neví, jak se ten bůh jmenoval, a nikdo neví, kam odešli jeho věřící. Zůstaly zde jen tyto skromné kameny. Květiny vadnou a lidé stárnou. I jitřenka se musí navrátit do noci, recitovali Ji. Pak ukázal na kamennou desku. To oni tohle místo nazvali Mlhopád? To vytesala pozdější pokolení, pokud to jde o ten název. Pokynul Doran směrem k druhé straně útesu. Jeho význam začne být jasný, když se podíváš támhle. Ji opatrně nakoukl přes okraj útesu. Pod ním zakrývala údolí bílá mlha a v dáli se modré nebe dotýkalo hor. Byl to dechberoucí pohled, jehož majestát se táhl, kam oko dohlédlo. Údolí samo o sobě nebylo velké. Jimu připomínalo jezero, až na to, že místo vody zde byla vířící stříbřitá mlha. Z útesu vedla úzká cesta, která se ztrácela v hlubinách. Vidíš to? Zeptal se Doran. Právě tam máme namířeno. Tam, do toho údolí? Přesně tak. Po dlouhé denní túře prázdnou divočinou už Ji ztrácel na cvičení naději a nedokázal snášet další nesmysly. Mistře, jaké cvičení nás to vůbec čeká? Vychrlil. Můžu říct jen to, že cesta to bude náročná, takže bys tento odpočinek měl brát vážněji. Ji spolkl svou frustraci, protože bylo jasné, že Doran mu nic dalšího vysvětlovat nehodlá. Našel tabuli z plochého kamene naproti starému výrobci zbraní. Posadil se a bambusový koš položil vedle sebe. Zapomeň na odpočinek. Aspoň, že tohle místo bylo dokonalé pro cvičení meditace. Ji zavřel oči a začal dýchat zhluboka a pomalu. Možná to bylo kvůli neznámému prostředí, ale dostat se do meditativního stavu mu trvalo o něco déle než obvykle. V tom prostoru mezi nevědomým a bděním se mu tělem rozlévala lehkost. A na vrcholu této lehkosti se vynořil jasný a neobvyklý předmět. Byl jako jiskra, jež osvěcovala každý kout jeho mysli. Duch. Pro Jiho nebylo neobvyklé potkávat se během meditace s duchy. Navštěvovali ho častěji než většinu ostatních učňů. Nejspíš to bylo dobře, protože to znamenalo, že je blíž světu duchů a měl by být schopen čerpat z něj energii. Měl by. Ji se soustředil na bílé světlo a vyčistil si mysl od všech ostatních myšlenek. Brzy si uvědomil, že tohle není žádný průměrný duch. Pokusil se ho uchopit, neboť cítil, jak pulzuje. K jeho překvapení s oním soucnem splynul a zmizel v oslepujícím světle. Donutil se otevřít oči a zjistil, že sedí pod obrovskou stříbrovicí, pod tou, která stála u vstupu do Vůdžu. A přesto budovy v dáli vypadaly cize a neznámě. Nervózní Ji vstal a došel do vesnice, kde spatřil známé postavy. Svého otce, matku, ostatní učně, dokonce i sousedovu černou kočku, malou krásku. A psa hlavního staršiny Zlatku. Všichni vypadali, jako by byli pohrouženi do svého vlastního světa a Jiho si nevšímali. To jsou určitě vidiny, pomyslel si. Uklidnil se a pokračoval hlavní ulicí. Pak spatřil něco, co ho donutilo prudce zastavit. Mistře Dorane? Starší výrobce zbraní na jeho pohlédl
a otočil se zpět k práci. Jenže nevyráběl meče. Tam, kde měla být výheň, kovářské nástroje a kovadlina, byl pouze květináč s malými sazeníčkami. S nepříčetným úšklepkem řemeslník pomalu zvedl ruce nad hlavu a sazeníčky v květináči se záhy začaly svíjet a natahovat. Rostly nepředstavitelnou rychlostí a rašily jim listy, dokud nezačaly vypadat jako malé jalovce. Doran si je bedlivě prohlížel a tvářil se poněkud nespokojeně. Pak ruce pozvedl ještě několikrát. Strom změnil podobu a vesele se kýval ve větru. Načež se z něj stala smuteční vrba. Udivený Ji se podíval zpět na zbytek vesnice a poprvé si všiml, že úplně všechny domy byly pokryté bujným, barvitým a dokonce ohyzdným rostlinstvem. Mnoha obydlí vypadala, jako by vyrůstala z pevné skály, zatímco ostatní se kroučili do podob, které připomínaly lidi. Nejen tvarem, ale i pohyby. Zatímco se Ji bezcílně toulalo, zprostřed vesnice se ozvala válečná trubka. Téměř každý vesničan ustal v tom, co právě dělalo, a vyrazil k úpatí hor na druhém konci městečka. Po hoře stékal vodopád a zakrýval jeskyni, která byla za ním. Jako první z vesničanů dorazil Doran. Pozvedl paže a voda se rozdělila, aby mohl suchou nohou projít. Ostatní vesničané ho hobitě následovali a jeden po druhém vcházeli do jeskyně. Ale když z ruce pozvedl Ji, napadající vodu to nemělo žádný účinek. Je to jen vidina, uklidňoval se. Nezáleží na tom, jestli zvlhnu. Prošel vodopádem a ocitl se v obří místnosti. Místo zdobily tisíce a tisíce svic. Uprostřed jeskyně byli vesničani, kteří sem přišli před ním a rozmlouvali spolu jazykem, kterému Ji nerozuměl. V protějším rohu si všiml svého mistra Vůdžu, Huronga, jak stojí s řadou dalších, vysoce uznávaných staršinů z vesnice. Do kamenných stěn byly vyryté podivné brázdy a čáry a zdálo se, že se jejich vzory mění, zatímco mistr Hurong mluvil a gestikuloval. Vypadalo to jako živoucí kaligrafická malba. Ne malba, jakási mapa. Staršinové domluvili, podívali se na sebe a kývli. Jího mistr pak pozvedl pravou ruku a luskl prsty. Se stejnou lehkostí, jako by se otevíraly dveře, se celá jedna stěna rozdělila až ke stropu a odhalila nebesa, zatímco jeskyni zaplnili paprsky oslepujícího slunečního světla. Venku byl příkrý svah ke vzdálené zemi. Mistr Hurong vyskočil, proměnil se v zářivě modrou bárlskou sojku a vzlétl do vzduchu. Vyletěl z hory a do oblak. Pak následovali ostatní staršinové a vesničani, když se proměnili v ptáky. Vyprázdnili rozdělenou jeskyni za chorálu krákání, až tam zůstal jen Ji a Doran. Ji věděl, že s Doranem nemůže komunikovat, a tak úctivě přikývl a připravil se k odchodu. Šokovalo ho, když na něj Doran zavolal jazykem, kterému nerozuměl, chladným a hlubokým hlasem. Ty kráčíš cestou Vůdžu? Ji stuhl a beze slov na výrobce zbraní zíral. S vámi, co provozujete Vůdžu, už jsem se setkal, řekl Doran s lhostejným výrazem. Ji si neuvědomil, jak zvláštní byly jeho oči. Karmínové duhovky ho sledovaly, zářily strašidelným světlem a postrádali jakýkoliv náznak života. Velmi namáhavě se snažíš vyždímat ze světa duchů to málo moci, které dokážeš. Jen aby si vložil do zbraně. Jak laciné. A přesto tato chabá nápodoba stačí k tomu, abys vstoupil do říše silných. Nápodoba? Ji ještě nikdy neslyšel nikoho, kdo by styl Vůdžu znevažoval. Nápodoba koho? Doran si otázky nevšímal a místo toho poukázal na postupně zavírající se mezeru ve stěnách jeskyně. Jdi, následuj je. Ji vzlédl k nebesům. Tohle je směšné, ale já neumím létat. Umíš. Doranův hlas se ozýval za ním. Ji se otočil a spatřil výrobce zbraní, jak stojí před vchodem do jeskyně s prsty spojenými špičkami. Akorát ještě nevíš jak. Vchod a mezera ve stěnách jeskyně se zabouchnutím zavřely, takže Ji zůstal uvnitř. Jeho jediná cesta vedla ven otvorem nad hlavou. Zdálo se, že Doran s karmínovýma očima chce Jiho přimět, aby vylétl z hory jako ostatní. Ji si odfrkl. Pak se posadil na kamennou podlahu, skřížil nohy a zavřel oči. Vyletět? To nebude nutné. Vidiny byly jako sny
ať už byly jakkoliv bizarní, stačilo se jen probudit a se všeho zůstala jen pomíjivá představa. Ji zalapal po dechu, když otevřel oči a ocitl se zpět na kamenné tabuli poblíž mlhopádu, hned naproti místu, kde seděl Doran. Starý výrobce zbraní nevypadal, že si všiml jeho náhlého probuzení. Tak pohoroužen byl do svých vlastních myšlenek. Ji se štípl do boltce. Tohle dělal pokaždé, když se vrátil z vidiny, aby se ujistil, že je skutečně zpátky v realitě. Ale ta vidina byla natolik živá, tak skutečná, že ani po tom štípnutí neměl pocit, že je nohama na zemi. Mistře? Doran se k němu otočil. Co pak? Ji se zahleděl do Doranových tmavohnědých očí. Jak dlouho jsem meditoval? Akorát se posadil. Proč? Ji si promlul rty. Nechtěl se podělit o zážitek, kterému sám docela nerozuměl. Na tom nezáleží. Tak půjdeme, ne? Přesně jak ho Doran varoval, cesta vedoucí do Mlžného moře byla nebezpečná. Na kamenných schodech rostl zrádný zelený mech a každý krok vyžadoval velkou pozornost. Úkol byl ještě obtížnější, protože musel nést těžký koš plný mečů. Ale Ji si nestěžoval. Nechtěl Doranovi dopřát to zadosti učinění. Začalo být jasné, že Doran není jediný, kdo o tomto tajném místě ví. Když se přiblížili k mlze, Ji u cesty spatřil poměrně novou dřevěnou ceduli, na které bylo naškrábáno varování před nebezpečím. Ledabilý rukopis a pravopisné chyby naznačovaly, že varování sepsal nějaký nevzdělaný lovec. Ji nevěděl, jestli ho nešálí smysly, ale když prošel kolem dřevěné cedule, ochladilo se. Byl horký letní den, ale kolem něj nyní vířil mrazivý vítr. A krom toho se mu začal rozmazávat zrak, když jeho a Dorana obklopila zvláštní, hustá mlha. Držel se v těsném závěsu za staršinou, pevně svíral svůj meč a prohlížel si okolí z obavy, že by z mlhy mohlo něco vyskočit. Tahle mlha není normální, zamumlal Ji. Přebývají tu duchové, měli bychom počkat a vrátit se, až budou pryč. Duchové nikdy neodejdou, odpověděl Doran a zavrtěl hlavou. Žijí na tomto místě déle než lidé v Ionii, neboj se, nebudeme tady dlouho. Pokynul před sebe. Pojď, máš lepší oči než já, pomůžeš mi najít meč. Ji se zamračil. Najít meč? Tady? Konkrétně obouruční meč z Placidia, měl by být dost zřetelný, vysvětloval Doran. Nechal jsem ho tu jako značku, když jsem tudy procházel naposledy. Ji se prázdně rozhlédl kolem sebe. Všechno bylo zahalené hustou bílou mlhovou přikrývkou. Co pak najít nějaký obouruční meč z Placidia, bylo sotva možné spatřit někoho, kdo stojí 2 kroky opodál. Udělal jen pár dalších kroků a sevřel se mu žaludek. Náhle cítil, jako by jeho tělo bylo čím dál těžší. Zmizela dokonce i tíha bambusového koše. Mistře Dorane, řekl Ji neklidně. Ale Doran nezpomalil. Ani se neotočil a místo toho přidal do kroků. Vyplašený Ji se ho pokusil dohnat, ale výrobce zbraní pokračoval dál. Zanedlouho Doran v bílé mlze zcela zmizel. Ji sledoval, jak ta samá mlha pohlcuje jeho samotného. Byla tak hustá, že neviděl vlastní nohy. Byl bez tíže a bez těla. Vznášel se nemožnou mlhou. Ne, on se jen tak nevznášel. Letěl vzhůru. Z mlhy se staly mraky a chladný vzduch se proměnil ve vítr. Určitě je v další vidině. Tentokrát mu však duchové nedali žádné varování, než ho odvedli pryč. Cítil se dezorientovaně a pokusil se natáhnout ruce, aby získal rovnováhu. Ale místo toho mu vyrostl pár velkolepých nefritových křídel. Stal jsem se ptákem. Zatímco letěl nebesy, objevilo se táhlé pobřeží. Přes jeho se přehnal slaný mořský vánek, zatímco blankitné vlny narážely na pobřeží. Ta země vypadala jako domov, ale na kraji pláže se tyčila temná šedá stavba. Budova, která do Ionie nepatřila. Je to nějaká pamětihodnost? Nebýt té přesné konstrukce, někdo by si ji mohl splést s horou. Když přiletěl blíž, spatřil, že to jsou 3 obrovité věže. Neuvěřitelně vysoké a s jednou společnou základnou. Tohle vůbec nemůže být dílo smrtelníků. Ji ještě nikdy nic takového neviděl.
Věže byly vyrobené z tisíců velkých kamenů, vyleštěných a otesaných do dokonalých kvádrů. Každý velikosti rostlého šermíře. Z oblaků vyrazilo hejno pestrobarevných ptáků a plachtilo k pevnosti. Jí, nejistý, jestli tak činí z vlastní vůle, mával křídly a připojil se k nim. Letěl velmi rychle. Následoval jasně rudého ptáka, který prolétal mezi oněmi 3 věžemi. Pták nechal jího za sebou. Vrhl se střemhlav k základně budovy a zavrávoral, když přistál. Když vstal, nabral podobu muže. Mistra Dorana s karmínovýma očima. Když pohlédl na jeho, který mu stále kroužil nad hlavou, pokynul k sobě. Jí přistál Doranovi na rameni a pak lehce se skočil na zem. Když opět získal rovnováhu, zjistil, že se mu vrátily lidské nohy společně se zbytkem těla. Zdá se, že přeci jen umíš létat, řekl Doran. Vzpružený Jí řekl bez dechu. Mistře Dorane, ale Doran zavrtěl hlavou. Ne, to je jen podoba, kterou jsem na sebe vzal. Víc neřekl a Jí zamrkal. Proč by tento duch ze všech lidí zaujímal právě Doranovu podobu? Protáhl si záda a pohled mu padl na obří věže. Co je to za místo? Ty mu říkáš Bárl. Duch, který vypadal jako Doran, ukázal na klikaté pobřeží, kde četa válečníků ozbrojených píkami a glévami hlídkovala na pláži. Jejich zbraně a zbroje vypadaly cize. Oni tomu říkají druhý břeh. My mu říkáme domov. Co jsou zač? A kdo jsou ti my? Jí se otočil k duchovi, ale ten už byl pryč. Zůstalo po něm jen pár černobílých pírek. Absurdní. Jí chtěl z této vidiny odejít jako z té předchozí, ale než mohl začít meditovat, zdáli se ozval hlasitý, rytmický hluk. Nejhlasitější, jaký kdy slyšel. Bylo to řinčení kovu a lidské výkřiky. Jeho zvědavost vzrostla a tak se po zvuku vydal k jeho zdroji. Když jim jel obří věže, začalo být jasnější, že jejich rozměry popírají skutečnost. Do každé věže by se vešla celá vesnice Wuju a ani by ji nezaplnila. Ale proč by někdo stavěl domy tak velké a ošklivé? Nedávalo to smysl. Jí, ztracen v myšlenkách, téměř vrazil do statného kolem jdoucího. Měl na sobě lesklou kovovou přilbu. Hruď měl obnaženou a v ruce držel podivně vypadající halapartnu. Stejně jako vesničané v jeho předchozí vidině, si ho lidé v této vidině moc nevšímali. Cizinec se pozastavil a pak pokračoval v cestě. V oblasti hlídkovalo pár dalších válečníků, ze kterých vyzařovala odhodlaná síla. I ti nechávali Jího projít. Jak se Jí blížil k východní hradbě, začal být hluk ohlušující. Slyšel dunění válečných bubnů protkané výkřiky. Jí polkl, když vyšplhal na hradbu a opatrně natáhl krk, aby se podíval, co leží za ní. Na velkém otevřeném nádvoří byly tisíce vojáků, kterých bylo s přehledem víc než lidí ve Wuju. Jejich řady byly stejně úhledné jako jejich válečné prapory a na sobě měli všelijaké možné vybavení. Někteří měli ocelové plátové zbroje z ostny, jiní tlusté zvířecí usně a další pouhé tenké róby. Třeba že tito vojáci vypadali nesourodě, měli jednotný účel a bušili si do hrudi v rytmu bubnů a svých válečných pokřiků. Pověz mi, uční Wuju, ozval se za ním chladný hlas. Co vidíš? Jí sevřel svou pochvu a otočil se, jen aby spatřil ducha s karmínovýma očima, jak stojí pod hradbou. Vyšplhal na stejnou úroveň, jako byl Jí, a ruce lehce položil na hradbu. Řekni mi první dojem, řekl duch. Jí odpověděl vlastní otázkou. Co jsou zač? Proč mi tohle ukazujete? Ale duch se nevzdával. První slovo, naléhal. První, které tě napadne. První slovo. Jí opět pohlédl na moře válečníků. Síla, řekl konečně. Síla. Kde vidíš sílu? Kde? Poškrábal se Jí na hlavě. Každý z těch válečníků oplývá divokostí tigrů a silou velkých medvědů. Mají ostré meče a lesklou zbroj. Jejich volání se nese po celých těchto plážích. Takže tohle vidíš. Ach, dítě, právě proto jsi tady. Duchův výraz potemněl.
zatímco přikývl. Ukázal za mladého šermíře. Směr tvého pohledu je chybný. Čím usilovněji budeš cvičit, tím dále budeš od svého cíle. Jí se otočil, aby se podíval za sebe, ale než cokoliv spatřil, duch ho strčil a schodil z hradby, takže začal padat k zemi, která byla nyní nemožně hluboko. Přestože věděl, že je to vidina, nemohl si jí pomoci a šokovaně vykřikl. Zavřel oči, zatímco se země řítila proti němu. Když ji znovu otevřel, seděl na zemi, kolem něj vířila hustá mlha a na zádech měl bambusový koš. Tušil, že je zpátky v mlhopádu, ale štípl se do boltců. Musel se ujistit, že z vidění odešel. Když byl spokojený, podíval se na nebe. Proč mě prostě nemůže nechat být? Zasténal jí a frustrovaně si sevřel můstek nosu. A o čem to vůbec mluvil? Zatímco si jí otíral pot z čela a párkrát si úlevně vydechl, Doran vybelhal z mlhy a co si svíral v náručí. Podíval se nahoru a pak na jího. Hej chlapče, co se stalo? Proč sedíš? Výrobce zbraní držel podivně tvarovaný meč se zvlněnou hadovitou čepelí. Nejspíš to byl ten obouruční meč z Placidia, který hledal. Mistře Dorane, řekl jí, když jste sem přišel s mým mistrem, narazili jste na něco zvláštního? Tady v mlze? Přivřel Doran oči. Do jakého maléru si spadl? Jí si nebyl jistý, jak to má vysvětlit, a tak vstal, zavrtěl hlavou a hodil si bambusový koš na ramena. Jen mám strach, že tohle místo není bezpečné. Od té doby, co jsme přišli, je ta mlha čím dál hustší. Obavy nejsou na místě, odpověděl Doran a zarazil meč do země. Mlha se brzo rozplyne a my budeme v bezpečí, pokud odejdeme dřív, než opět padne. Mlha se rozplyne? Proč? Jednou za 4roční období je jeden západ slunce, kdy mlha ustoupí. A to je dnes, právě během tohoto západu. V tom si jí všiml, že vzduch přestává být chladný. Za pár okamžiků mlha nesmírnou rychlostí prořídla. Tohle je... Doran si dal prst na rty a naznačil jímu, že má být ticho. Zrovna když se slunce dotklo zenitu na vzdálené hoře, odhalilo se celé údolí. Jí si přitiskl ruce na ústa a zhluboka se nadechl. Nemohl uvěřit výjevu, který se před ním rozkládal. Proč se ta mlha rozplývá? Doran měl ruce položené na jílci meče. Možná, že si zdejší duchové připomínají onen významný západ slunce před bezpočtem let. Ten nejlítější souboj, který ji za celých svých 15 let spatřil, byl mezi lovcem a divokým kancem. Ten první přišel o prst, zatímco ten druhý o hlavu. Pokud ji věděl, Ionie byla vždy ryzí a mírumilovná země, která představovala harmonii. A přesto to, co viděl před sebou, vyzařovalo odpornou auru. Bylo to něco zcela odlišného od Ionie, kterou jí znal. Do země byl zaražený bezpočet čepelí. Jen 10 kroků od něj se obrovský oceán zbraní rozkládal až k úpatí vzdálených hor a zaplavoval celé údolí. Uprostřed bylo 10 velkých dvousličných mečů. Vlastně byla chyba říkat, že byly velké. Byly obrovité. Jelikož měly hroty zaražené do země, ji nedokázal odhadnout jejich skutečné rozměry. Samotné jílce byly velké jako dospělý šermíř a jen viditelné části čepelí měly výšku 7 či 8. Jako velká pagoda ve Vůdžu. Tohle je místo prastaré bitvy. Doran ho poplácal po rameni. Bojovníci tu nechali své zbraně. Duchové chrání každou z nich a pomáhají jim odolat korozi času. Zatímco jedna éra střídala druhou, z tohoto místa se stal posvátný kraj. Postupem času sem začali chodit ti, kteří se zapřísáhli, že se už nikdy nebudou účastnit násilí a válečného krveprolití, aby zde zanechali i svou zbraň. Jí se rozhlédl. O takovém místě jsem nikdy neslyšel. To, o čem mluvím, se stalo hodně dávno. Některé tyto zbraně jsou nejspíš starší než tví nejstarší předkové. Nyní už zbývá jen málo kdo si na tuto tradici pamatuje. A z těch, kteří si na ní pamatují, se většina rozhodla duchy nerušit. Tak proč sem chodíte, mistře Dorane? Dřív se říkalo, že duchové z mlhopádu požehnají zbraním bojovou mocí. Když jsem sem konečně našel cestu, zjistil jsem, že pravda je zcela opačná. Na tomto místě prastará bitva roztrhla rovnováhu na kusy.
Proto duchové v tomto údolí nenávidí násilí. Ačkoliv zbraním skutečně žehnají, jejich požehnání ztrácí na účinku, jakmile prolijí krev. Většina mečířů sem přestala chodit, když jim to došlo. Já jsem jediný, komu se podařilo získat požehnání, která vydrží. Přišel si na to proč? Ji přikývl. Protože vy vyrábíte meče pouze pro šermíře vůdžu a my se krve prolití a zabíjením straníme. Přesně tak. Právě proto jsem ve vůdžu zůstal. Celý svůj život jsem chtěl vyrábět ty nejlepší meče na světě, ale ne pro boj. A pouze vy, šermíři vůdžu, vnímáte zbraně stejně. Doran poukázal na bambusový koš na jeho zádech. Už to můžeš sundat. Jí si z ramen s radostí sejmul těžký náklad. Dnes je tu zarazíme do země, aby se jim dostalo požehnání. Včetně meče, který jsem vyrobil pro tebe. Pak si vezmu meče, které jsem tu nechal naposledy. Oba vykročili hlouběji do údolí. Když se blížili ke středu bojiště, byly v zemi další druhy zbraní. Zatímco některé připomínaly obvyklé čepele, jejich rozměry byly buď příliš velké, nebo příliš malé, než aby je jí mohl použít. A ty, které použít mohl, měly podobu, jakou ještě nikdy neviděl. Jí se podivoval nad tím, kdo je mohl používat. Podívej, jsme tady, moje zahrada. Doran ukazoval na meč s jedním ostřím a velkou křížovou záštitou. Zbraň byla vhodná pro lidského šermíře a vypadala nověji než ostatní, jako by byla ukována teprve včera. Po bližším prozkoumání si Yi všiml něčeho ještě zajímavějšího. Z jílce na tenkém rudém provázku visel papírový amulet. Vlastně docela hodně mečů v zemi kolem mělo papírové amulety. Amulety se většinou používaly k modlitbám a požehnáním. Tohle bylo poprvé, co je Yi viděl připevněné ke zbraním. Doran opatrně vytáhl meč s jedním ostřím z půdy. Amulet sňal a jemně papír položil na zem. Když si čepel prohlédl, otočil se k dalšímu meči zaraženému do země a celý proces opakoval. Jako farmář, který sklízí úrodu. Jako by přesazoval rýžové stonky, napadlo Jiho. Vyhrnul si rukávy a chopil se jílce dlouhého meče s amuletem. Na ten nesahej, zvolal Doran. Ten tu nechal jiný mečíř, už je tady nějakou dobu, nech ho v zemi. Ji pustil zbraň, ale omylem rozvázal rudý provázek, který připevňoval amulet k jílci. Zvedl papír a přečetl si ajonský text, který na něm byl napsán. Byla to prostá báseň. Ohlušující hrom na jaře, prudké lijavce v létě, východní bouře na podzim, poletující sníh v zimě. Jí se zamračil. Co to je? Starší muž vzhlédl, zatímco otevíral koš. To je báseň, kterou ten mečíř napsal. Co o ní soudíš? Jí se podíval pozorněji. Autorova zdatnost v kaligrafii i básnictví byla rozhodně nadprůměrná. I tak to ale nejspíš vyznívalo jako přípitek než báseň. Je ucházející, ale jaký účel tady má psaní básní? Básně píšeme na počest duchů. Když si Doran klekl, pořádně se napil vody. Pak sáhl do své brašny a vytáhl kaligrafický štětec, potřený zaschlým inkoustem. Poklepal jim o jazyk. Pakliže poezii rozumí duchové ve vůdžu, proč ne zdejší duchové? Doran ukázal na 3 prázdné amulety, které ležely na zemi před ním. Metíři, kteří mě požádali, abych sem odložil jejich meče, si amulety připravili dopředu, takže musím akorát napsat pár básní pro ty svoje. Mistře Dorane, vy budete psát básně? Znamená to, že poezii doopravdy studujete? Jí přikročil k Doranovi, který začal psát. Takže jste si ze mě jen utahoval, když jste říkal, že netušíte, kdo je Buxi? Řemeslník se úlisně ušklíbl. Jeho kaligrafie byla nevázaná, stroufaly mi tahy po celém papíře. Dlouhý verš rychle nabýval podoby. Tak se podíváme. Jí se sklonil a četl nahlas. Dnes žádné války, jen lok vína na spláchnutí kachních vajec. Chutná lahodně. Nedokázal ovládnout svůj vztek. Dorané, mistře, co to píšete? Doran si pyšně promnul vous. Líbí se ti to? Vždyť to ani není poezie, divoce gestikuloval Ji. Nemá to rytmus ani rým. Verše nemají návaznost a postrádají i ten základní formát básně. Na básni je nejdůležitější pocit, nikoliv forma. Zazubil se Doran a bodl se prstem do hrudi. Je to motiv srdce. Rytmus a rým jsou jen příkrasy,
které báseň zdobí. Jí na něj prázdně zíral. Ale to, co jste napsal vy, kde jsou ty pocity a motivy? Tohle je moje zkušenost z války. Doran zíral na amulet. Až budeš starý muž jako já, který byl svědkem krve prolití a zabíjení, pochopíš, proč je lok vína ke kachtímu vejci hoden poezie a chvály. Jí pozvedl obočí a otočil se k dalším zbraním z amulety. Psali pochybnou poezii i tito mečíři? Přistoupil k dalšímu meči a přečetl si jeho amulet. Neúmorné hrůzy a démoni, po boku nevyčerpatelného zla a padouchů. Tahle báseň byla připevněna k obřadnímu meči, který nebyl určený pro boj. Na základě verše měl jí podezření, že patřil nějakému rozhodci či potulnému šermíři. Doran, stále ponořen do vlastního psaní, pohlédl na mladíka. Tohle napsala Laka. Je slavná v Placidiu. Její meče stojí celé jmění. Jí v Placidiu na Vory ještě nikdy nebyl, ačkoliv slyšel, že kupci mu říkají svatyně. Přesunul se k dalšímu obřadnímu meči, který sloužil jako hůl. Z týkového dřeva se linula chladivá vůně hmyz odpuzující máty. Slepá víra ničí mysl, slepá věrnost ničí životy. Když řeznický nůž zasáhne zemi, jsme všichni zranění a já v troskách. Jí byl teprv v půli verše, když ho Doran přerušil. To bude Moria. Ten vždycky používá ty nejlepší materiály pro ty nejskoupější zákazníky. Kněží, mnichy a tak podobně. Čím víc zbraní vyrábí, tím je chudší. Ještě pořád mi dluží peníze. Doran ukázal štětcem na místo poblíž jího. Ach ano, podívej se na tamten. Ten je dobrý. Jí se otočil a našel meč, který Doran naznačil. Obouručí meč se zoubkovaným ostřím. Na jeho šlíci visel maličký modrý amulet. Text na amuletu byl v cizím jazyce. Jí ho nedokázal přečíst, kromě popisu na konci. A jonštinou tam bylo naškrábáno Lear. Lear je naprostý génius. Žije na jižních ostrovech a byl dokonce až v Zaunu, řekl Doran. Kde je Zaun? Neptej se. Zatímco si jí četl jeden amulet za druhým, s úlevou si oddechl. Zdálo se, že Doran byl jediným člověkem v celém mlhopádu, který psal tak nesmyslné básně. Jí se otočil ke staříkovi. Mistře Dorane, díla těch ostatních alespoň připomínají poezii. Vy jste ten jediný, kdo je nedbalý. Doran přestal hýbat štětcem. Nedbalý? Pocity jsou důležité, ale báseň definuje forma. Pronesl jí s naprostou vážností. Když hodláte psát poezii, měl byste se držet tradice. Je to prostě základní zdvořilost a úcta vůči duchům. Zajímavé, usmál se Doran. Tvůj mistr mi kdysi řekl to samé, a to tehdy ještě nebyl ani vůdce vůdžu. To proto, že jsme oba šermíři vůdžu. Je naší povinností chránit staré obyčeje, a proto je mou povinností říct vám, že to, co děláte, je špatné. Jí se rozhlédl kolem sebe. Ne, ten skutečný problém není vaše poezie. To, že jsme tady, to je ten problém, mistře Dorané. Rušíte tyto duchy v sobecké naději, že budete vyrábět lepší meče. Oba šermíři vůdžu, přikývl Doran. Nakolik skutečně rozumíš vůdžu? Jeho frustrace konečně vzkypěla. Skryl svou zatnutou pěst za zády a promluvil hlasem, který se třásl potlačovanou zuřivostí. Je pravda, že cvičím teprve 4roční období a umění vůdžu sotva rozumím, ale co vy víte? Vy jste možná uznávaný výrobce zbraní, ale nikdy jste neprošel jediným dnem šermířského výcviku, že ne? Kdo jste, abyste zpochybňoval moje chápání? Doran se nenechal odradit. Zajímavé. Proč bych měl rozumět šermířství? To ty jsi ten, kdo má dnes cvičit. I, který nevěřil svým uším, udělal půl krok vpřed. Cvičit? Nutíte mě lézt po horách, odpočívat, hledat meče, takže kdy přesně to cvičení začne? Doran chvíli nic neříkal a pak konečně odložil štětec na zem. Tvůj mistr mi řekl, že ty nejdůležitější znalosti nelze naučit pomocí slov. Lze je naučit pouze pomocí prozření. Bylo to přesně na tomto místě, před mnoha lety, kdy našel odpovědi, které hledal. Mladý muž stuhl. Výrobce zbraní mluvil o jedné ze 7 základních doktrín vůdžu. Zakrslá květina nejlépe kvete v dešti. Počkal, až bude Doran pokračovat.
Nemám tušení, jak vy šermíři vůdžů cvičíte, proto jsem se tě ptal, jak velkou část jsi dosud pochopil. Doran se zarazil. Nebo se ještě nenaučil vůbec nic? Yi, kterému bylo trapně, odvrátil zrak. Omlouvám se, mistře Dorane. Řekl vám mistr Hurong o tom, jak svého prozření dosáhl? Neptal jsem se, ale tehdy tu nechal báseň. Doran ukázal za Yiho na obří obouruční meč, který se tyčil nad bojištěm. Je tamhle na tom meči. Yi k meči váhavě došel. Obří čepel pokrytá vruby a prasklinami byla poškozená tak, že ji nebylo možné opravit. Vzhledem k jejím nesmírným rozměrům vlastně ani nepotřebovala být ostrá. Jelikož Yi žádnou báseň neviděl, udělal pár kroků do strany, aby získal lepší výhled. Pak si všiml, že čepel září. Zdálo se, že meč je vyroben z jakéhosi skla. Zvědavý Yi natáhl ruku a lehce se dotkl zářivého lesku odráženého světla. Údolím otřáslo burácivé zahřmění, když byl obří meč vytažen ze země. Ohromený Yi o krok ustoupil. Před ním stálo 10 obrů, každý o velikosti malé hory. Byli oděni ve zlatavé zbroji a podivných přilbách a na místě, kde měly být oči, planuly 2 žhnoucí koule, blýskající se zlověstnou září. Jejich obří meče odrážely paprsky zapadajícího slunce. Díky svým šatům a neuchvějnému postoji vypadaly jako bohové sestupující z nebes. Ještě dál mezi úbatími kopců jsem pomalu kráčel dalších 50 obrů. S obřími zbraněmi v rukou se zastavili a stáli, jako by čekali na rozkaz. Yi, který za sebou slyšel rozruch, se otočil, jen aby ho přivítalo moře tváří. Zpočátku vypadali povědomně. Byli to vesničané z vůdžu, až na to, že byli rozmazanější, méně zřetelní a začali tát jako vodový obraz v dešti. Ale jejich rysy začaly být jasnější a Yi si uvědomil, že tihle lidé se nepodobají žádným, které kdy potkal. Všichni měli záda celá porostlá peřím nebo jen 3 prsty či zelenou kůži. Byli vysocí se statnou stavbou těla. Byté postavy měly zakryté barevným oblečením, z nichž některé vypadalo jako blýskavé šupiny. Stál zcela ohromen. Co? Co jsou zač? Vydechl. Yi neměl tušení, kdy se vedle něj objevil duch, který vypadal jako Doran. Ale stál tam a chladně mu odpovídal karmínovým pohledem. Přivolal si je. Přivolal si nás. Vastai Shirei. Yi takový dlouhý a těžkopádný název ještě nikdy neslyšel. Prohlížel si ducha, jehož obrys připomínal jeřába stojícího na 2 nohou. Duch pokynul k Vastai Shirei. Byli jsme vítězové této bitvy. Jeho pohled padl na armádu obrů. Jak jste proti těmto obludám vůbec mohli vyhrát? Duch neodpověděl. Z řad Vastai Shirei se vynořilo 10 staršinů, nebo Yi alespoň předpokládal, že mezi těmito podivnými bytostmi patří ke staršinům. Jedna z nich přišla dopředu. Jednu dlaň opírala o druhou a zvedla ruce nad hlavu. Zarazila ruce do země a celé údolí se otřáslo. Když se k obrům rozeběhla puklina, obě armády nyní od sebe oddělovala hluboká propast. Ve stejný okamžik vyvolalo svou magii i 9 ostatních staršinů. Někteří začali tančit, zatímco jiní seděli se skříženýma nohama. A na bojiště se snesly kvílející vichřice a zlověsná pokrývka temných mraků. Po nebi se klikatily blesky a hrom burácel. Další staršina, který stál na kraji pukliny, vyčaroval hromadu popínavek, jejichž olbřímý spleť vyrašila ze země. Proplétali se a utvořili stěnu vysokou jako 6 šermířů. Taková moc nad živly byla neslýchaná, snad leda v bájích. Yi věděl, že je to vidina, ale nedokázal se ubránit úžasu. Co vidíš teď? Zeptal se duch. Je tohle síla? Yi přikývl. Ano, tohle je síla. Ale nemáme ani bytelnou zbroj, ani silné zbraně, ani nekřičíme se zápalem krvežíznivého vojska. Kde vidíš sílu? Ovládáte vítr, povoláváte bouře a štěpíte samotnou zemi. Jestli tohle není síla, tak co? Duch ukázal na obry. Ptal se mě, jak je možné vyhrát bitvu proti těmto obludám. Otázka by měla znít, jak budou tito obři bojovat s božskými silami, které vytvořily tuto samotnou zemi. Kolosové se Vastai Shirei
a jejich mistrovským ovládáním magie nenechali odradit. Zaklonili hlavu a radostně zavili. 10 obrů v čele pozvedlo své obří meče a vyrazilo do útoku. Díky svým rozměrům vypadaly jako pohoří, které se žene proti Vastaji Shirei. Vastaji Shirei neucouvnuli. Staršinové postupovali a řady za nimi je následovaly. Někteří z nich přikrčili a vyskočili vpřed. Proměnili se ve vůlkodalky, šupinaté chňapaly a vlky. Šelmy se hnali kolem jihu. Ostatní vzlétli k nebesům, neboť zaujali podobu ptactva a letěli vzduchem jako šípy. V okamžiku se z Vastaji Shirei stala splašená vlna, která lovila svou kořist. Obři byli překvapivě mrštní, přeskočili přes puklinu, snadno odstranili stěnu z popínavek za ní a vrhli se přímo do zvířecí smečky. Každé máchnutí jejich meče byla nezastavitelná síla. Předvoj leteckých válečníků padal ve vlnách. Jejich bratři se nenechali odradit. Máchali křídly a sesílali na nepřátele očarované větrné čepele, jež vysekávaly mělké červené linie v mezerách jejich zbrojí. Tyto údery by normálně rozťaly člověka ve dví, ale obraz sotva zpomalili. Pozemní jednotky Vastaji Shirei byly stejně nebojácné. Několik šupinatých chňapalů se vrhlo na obry. Pomocí mohutných těl je sráželi k zemi, zatímco vůlkodalci sápali své soupeře pomocí rohů a jako břitva ostrých zubů. Obří stromy se draly ze země, naostřené jako kůly, a jejich větve práskaly jako biče. Hrom burácel a obří blesky zasahovaly s božským běsněním, až do země vyrývaly krátery. Ale ani tento apokalyptický výjev obry neodradil. Zatímco jim popínavky svazovaly nohy a šelmy se po nich drápaly a někteří byli dokonce sražení na kolena a zabiti, stále pokračovali v boji a kvíleli a drali se vpřed. Zdáli se být povzbuzeni, zvyšovali svou hybnost a šlapali na bezpočet mrtvol, zatímco vytvářeli díru v řadách zvířecí armády. Vzduchem zaváněl pach krve, jejíž pachuť působila skutečně. V tom okamžiku si jeden obr všiml jeho přítomnosti. S planoucíma ohnivýma očima kolos vyrazil přímo proti němu. Mladý šermíř obráčeně o krok ustoupil a zaujal obranný postoj. Zatímco se k němu obr řítil, duch položil ruku na pochvu jeho meče. Vítr a déšť, hrom a blesk, laviny i samotné tělo. To vše je pouhá forma. Když dokážeš najít jejich esenci, budou všechny formy, co by kamenem dohodil. To se týká i nabíjení čepelí mocí. Když duch promluvil, obrovy kroky zpomalily. Stejně jako útok Vastaji Shirei. I blesk se začal vléci a všechno kolem jeho se pomalu zastavilo. Najednou to pochopil. Vy myslíte? Styl Wuju, přikývl duch. Styl Wuju čerpá sílu ze světa duchů. A stejně tak Vastaji Shirei měnili svou podobu a ovládali živly. Jediný rozdíl je v míře použité moci. Nemám tušení, kdo styl Wuju založil, ale musel to být pozoruhodný mák. To není možné, zvolal Yi. Jsme šermíři, ne mágové. Formy. Nezáleží na tom, jestli jsou známí jako mágové, kněží či mnichové. To vše jsou jen osvojené formy, řekl duch popuzeně. Srdcem Wuju je magie. Srdcem školy Wuju jsou lidé, kteří tuto magii používají. Každý bojový postoj, každá báseň, každá meditace, které jsi studoval, ty všechny existují jen kvůli této magii. Ji chtěl duchovi odporovat. Přesnost formy byla nezbytnou součástí Wuju. Když v tomu náhle došlo, že to nebyla debata. Tento duch ho očividně provázel uměním Wuju. Tohle bylo určitě to cvičení, o kterém mistr mluvil. A jak mám tedy tuto magii použít? Zeptal se Yi. Nemám problémy se šermířstvím ani meditací, tak proč ze světa duchu nedokážu čerpat moc? Ten problém spočívá přesně ve tvém šermířství a meditaci. Duch vzal jílec i jeho meče, tasil neostrou čepel a vystřídal několik postojů slavností mistra. Ji předpokládal, že předvede pár výpadů, ale duch místo toho zlomil meč vejpůl a hodil ho na zem. Meč není nositel magie, to jsi ty. Když se budeš příliš soustředit na šermířství a meditaci, směřuješ veškerou pozornost na tyto neužitečné formy. Právě proto postrádáš instinkt, který by měl mít každý šermíř Wuju. Nerozumím. Zapomeň na meč, zapomeň na nepřítele, zapomeň na celé učení svého mistra, řekl duch.
I v této chvíli spojení se světem duchů zapomeň na to, že medituješ. Přestaň se starat o to, jestli je každý tvůj pohyb správný nebo špatný. Bitva náhle opět propukla v chaos. Obr nabral rychlost, pokračoval v chůzi směrem k Yimu a pozvedl meč. A on na svou obranu neměl nic než dřevěnou pochvu. Teď je řada na tobě. Duch o krok ustoupil. Zeptej se sám sebe, jak porazíš nepřítele, jehož síla je o tolik větší než tvoje. Ji tasil pochvu jako meč a zaujal postoj, přičemž mělce dýchal. Obrovy kroky otřásaly zemí. Je to jen vidina, připomněl si ji, ale sotva svůj dech dokázal ustálit. Cítil kolem sebe nával magie světa duchů jako mocnou řeku. V minulosti, když se snažil načerpat tuto moc do svého meče, mu unikala. Ale meč byla pouhá forma, stejně jako pochva, stejně jako já. Jak mám porazit nepřítele, jehož síla je o tolik větší než moje? Tak, že se stanu tou řekou. Příšera máchla mečem v mostném oblouku. Ji téměř ryze instinktivně pozvedl pochvu, aby útok vykryl. Když se pochva střetla s mečem, síla dopadu se chvěla celým jeho tělem. Ale přesto zůstal stát. Nejen, že tento náraz ustál, ale jeho chatrná dřevěná pochva v obrově masivní zbrani jakýmsi způsobem zanechala vrub. Povzbuzený Yi změnil postoj a máchl pochvou diagonálně proti meči, čímž do něj vyrl šrám. Obr zaváhal, pak si přitáhl zbraň k sobě, aby ji prozkoumal. Když viděl poškození zbraně, zařval vztekem a údivem. Ohnivé koule jeho očí pod jeho přilbou potemněly. Ani Yi nemohl uvěřit tomu, co se děje. Něžně přejel ukazováčkem po boku pochvy. Nebyla na ní jediná prasklina ani tříska, ale rozřízla mu koneček prstu, jako by měla ostrou čepel. Cítíš to? Duch vykročil vpřed. Chytil jeho za ruku a pozvedl mu zkrvavený prst. Tu moc, kterou máš na povel? Přikývl. Pamatuj si tento pocit a nasměruj ho spod svých nohou proti svému cíli. Duch ukázal na Obra. Útoč srdcem a tělem, nikoliv mečem. Přestože duch stále mluvil řečí forem, Yi mu nyní rozuměl. Duch ustoupil zrovna, když Obr opět zaútočil. Tentokrát poklekl a máchl mečem nad zemí jako srpem při sklizni úrody. Nyní se Yi zcela soustředil. Zadržel dech, poklekl a zvedl paže nad hlavu, chránit si horší část těla pochvou. Během svého výcviku nikdy nepochopil účel tohoto postoje, ale opona se zvedla a jemu to bylo jasné. Zrovna když měl Obrův meč narazit, Yi vyskočil na nohy se zbraní před sebou. Vrhl se silou tsunami proti Obrovu útoku a sekl pochvou proti meči. Než Yi dokončil postoj a složil zbraň, oddělená půlka Obrovy čepele se řítila k zemi jako papírový drak, kterému se přetrhl provaz. Obr, vyvedený z rovnováhy vlastní hybností, se zřítil k zemi. Zrovna když začal vstávat, udeřil ho dozad blesk a vrhli se na něj desítky Vastai Shirei. Kolosovi se v očích zračilo běsnění a strach. Yi zíral na své ruce a odiveně kroutil hlavou. Mám pocit, že bych dokázal rozseknout horu. Duch přikývl. Žádná zbraň nedokáže ustát útok mistra šermíře Wuju. Pokud načerpáš dostatek síly, můžeš skutečně roztít horu, les či celý svět. Yi byl tak vzrušený, že zatěl pěst a skoro začal tančit. Když to duch viděl, rychle si odkašlal. Ale pamatuj, tohle celé je jen vidina. Ano, samozřejmě. Zamračil se Yi. To je na ducha divné prohlášení. Množství moci, které lidé dokážou načerpat ze světa duchů, je omezené. Duchovi se na tváři objevil úsměv. Pokud se někdy skutečně setkáš s takovýmto protivníkem, radil bych ti utéct. Nejspíš bys mu neusekl ani nehet u palce na nohou. Určitě, mrnul si Yi temeno. Rozumím. Konec konců Bár bylo míru milovné místo. Nebude muset sekat na kusy takové soupeře. Viděl jsem spoustu učňů Wuju, ale ty vynikáš. Nestrácej čas honbou za neužitečnými cíli. Duch mu něžně položil ruce na ramena a změřil si ho. Naučím tě ještě něco, jestli chceš. Ano, jeho oči se rozzářily. Vyrostl si v Bárlu, takže... Yi byl najednou zpátky v mlhopádu a zíral na obří čepel zaraženou do země. Byl celý zmáčený vodou z Doranova měchu, který mu vychrstl na obličej.
Několikrát jsem s tebou třásl, ale k ničemu to nebylo, tak jsem se musel uchýlit k tomuhle. Usmál se Doran a podával jí mu měch. No tak, napij se, bude ti líp. Jí se podíval na nebesa a obrovsky si vydechl. Bohové, mistře, to jste nemohl počkat ještě chvíli? Řekl Doran. Chystal ses na toho obra zabít, nebo co? Zrovna jsem se měl naučit. Jí se zarazil. Počkat, mistře Dorane, vy jste tu vidinu viděl také? Že ano, tu bitvu proti obrům. Slyšel jsem, jak o ní mluví tvůj mistr. Zdá se, že vy, šermíři vůdžů, jste jediní, kteří na tomto místě nacházejí takové vidiny. Doran se naklonil vpřed. Vypadáš rozčileně. A hádám, že jsi něco objevil. Jí sklopil zrak na svou pochvu a ta silné ostrý meč. Stál před ohří čepelí se zavřenýma očima a zhluboka se nadechl s oddaností modlícího se kněze. Po pár okamžicích pozvedl meč a máchl jím. Zbraní kolovala magie. Jeho síla byla tak velká, že obrův meč roztěl vedví. V zemi zůstal pouze úlomek. Doran se prudce nadechl. Páni, co vy na to? Jemu po tváři přelétl téměř samolíbý úsměv. S kým si to mluvil? Zeptal se Doran a pozvedl obočí. Jemu chtěl říct, že to byl duch s jeho podobou, ale náhle ho přepadla inspirace. Mistře Dorane, můžu si půjčit váš štětec? Doran se otočil, došel k inkoustem nasáklému štětci a podal ho Jimu. Proč? Napíšeš báseň o svých pocitech stejně jako tvůj mistr? Ji poděžkal štětec v rukou, načež se vrátil k zbytku obrova meče v zemi. Než začal, přejel po něm dlaní a pohledem zachytil něco, co vypadalo jako stopy po inkoustu. Vítr a déšť téměř vymažou veškeré náznaky kaligrafie, kterou by sem někdo napsal. Ale na tom nezáleželo. To, co napsal, nebylo určené pro oči ostatních návštěvníků. Ta báseň, kterou můj mistr napsal, nebyla o jeho pocitech. Řekl jí, když načrtl první slovo. Byla o vděčnosti. Než ji dopsal, Doran zbalil meče do bambusového koše a hodlal si ho dát na ramena. Ji k němu přispěchal, aby břemeno vzal na sebe, ale Doran ho zastavil. Já ho ponesu. Konec konců tvoje dnešní cvičení skončilo. Ji přikývl. Podíval se na čepele, které tu Doran nechával, aby se jim dostalo požehnání. Mistře, který meč je můj? Žádný. Meč, který jsem vyrobil pro tebe, dostane místo tebe jeden z mladších učňů. Cože? Ji tomu nemohl uvěřit. Mladších? Který mladší? Doran si odfrkl, otočil se, vykročil a nechal jeho stát na místě. Ji vyrazil za ním. Ale proč, mistře? Starý výrobce zbraní si pobaveně povzdechl a zamumlal slova, která slyšel jen on. Už tě není hoden, hochu. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.